Ahoj! Vítám vás u dalšího dílu Pod peřinou z Naked Dream. Vítám vás tady, doufám, že mě všichni bedlivě sledujete a pozorujete, protože mám pro vás další díl, další překvapení a hlavně taky další návrhy na příště. Protože už minule jsme čekali na Brandy Lee a ta už konečně přestala vzdychat. Konečně je připravená a v příštím díle už tady uvidíme i s nějakým skvělým receptem. Něco jsem slyšela v zákulisí, že by měl být fakt velmi sladký. No a přejdeme k tomu, proč jsme tady dneska. Už minule jsem vám říkala, že si povídáme o Buduárové Bibli. Buduárová Bible je kniha od anglické spisovatelky Bethany Vernonové, která teda touto knihou děkuje svým rodičům za to, že jí zpestřili život. Což je velmi zajímavé, kdo dneska děkuje rodičům za sexuální inspiraci, že? Já třeba jo, moje máma je šílená. Ale pš. A vlastně popisuje v ní, nebo popisuje, je to vlastně takový větší průvodce sexuálním potěšením pro nevěřící, kteří doma nemají normální Bibli, to určitě doporučuju, protože nějakou Bibli byste doma určitě mít měli. Já teda doma nemám normální, četla jsem jí, ale tohle se mi v knihovně úplně náramně výjima. Takže nezapomeňte, Buduárová Bible, tady. Máme to do českého jazyka, já jsem si to tady musela napsat, abych nevypadala hloupě. Do českého jazyka nám ji přeložilo nakladatelství Dipbook a seženete ji normálně v Luxoru. To jsem ji taky kupovala za pár korun a najdete tam strašně moc zajímavých věcí. Tak, Buduárová Bible, nezapomenu. A jako další jsme si minule říkali, že se připravíme na orgasmus. Co to vlastně takový orgasmus je? Ve většině literatury a ve všem, co víme, se říká, že je to nejsladší potěšení, které vlastně naše tělo může vůbec přijmout. Taková ta slast něčeho, že vybouchnete a no, znáte to. Já sama musím říct, že každý můj orgasmus je jiný. Ať s chlapem, s ženskou, když jsem třeba v práci, nebo když to dělám doma sama, tak pokaždý ten orgasmus je prostě takový jiný. Vždycky je jiný, není nikdy stejný. Takže nemůžu říct, že jsem uspokojená, že jsem si to doma udělala, protože radši bych byla, kdyby mi to ještě doma udělal třeba chlap. Jo. A určitě to tak máte každý stejně, nebo aspoň jinak nějak podobně. Co se týče ještě orgazmu, tak také každý v každém druhu sexu to máte jiné, ne? Já třeba jsem začínala se sexem, tak to ještě nebylo úplně ňuňuňu. Postupem času při normální klasice to začalo být výbušný a když jsem se naučila a našla jsem si vášeň v análním sexu, tak jsem zjistila, že je to ještě extrémní výbuch. Že 8 orgazmů za jeden sex je málo, protože jich chcete víc, víc a víc. Takže něco málo o mých orgazmech, které samozřejmě můžete vidět v mých videích, protože já si to užívám i v práci. Ráda si to užiju v práci a ráda se v práci udělám. Tak. A četla jsem zajímavost, co se týče mužů a jejich orgazmu. Zvláštní je, že je pro nás je pro mě nepředstavitelné, pro vás asi také, že by muž mohl sfalšovat a zamaskovat svůj vlastní orgasmus. Nicméně v nejmenovaném bulváru jsem četla, nebo bulváru internetovém bulvárním článku, jsem četla, že i muži, že 20% mužů v dnešní době, nevím, jak to přesně říct, falšuje svůj vlastní orgasmus. Ano, je to zvláštní, já jsem se také divila, ale představte si, že já vám to teda zkusím názorně nějak předvést. Představte si, že jste na koníčka, partner si vás hezky nabírá ze zadu a jelikož už nemůže, nebo se mu nechce, nebo je unavený, já nevím, tak zahraje orgasmus a přitom vám plivne na záda. Ano, plivne vám na záda. Je to šílený, ale asi to prostě některé ženy nepoznají. A funguje jim to. Takže dámy, pozor, když vás muž chce udělat na koníčka a chce se přitom udělat taky, zkontrolujte si, jestli se vážně udělá. Protože kdo ví, jak my umíme maskovat orgasmus. Tak oni to umí taky. Nezapomeňte na to. Nezapomeňte mě sledovat, protože další díl je z Brandy Lee, která už konečně určitě čeká. Už jsem určitě ten její zákeřný smích někde slyším. A Robertci. Ukážu vám různé druhy Robertku a můžeme si je spolu třeba i vyzkoušet. Nezapomeňte mě sledovat, můžete mi psát na všech webových, na všech, ježiš, víte na čem,
na sociálních sítích. Mě můžete sledovat, můžete mi psát, já vám odpovím velmi ráda. Můžete mi klást jakékoliv otázky, já se za nic nestydím a všechno vám ráda vysvětlím. Sledujte mě a uvidíme se příště. Mějte se hezky. Pa, pa.